Páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učitivě. Dobrý večer. Děkuji učitivě. Děkuji, učitivě, dobrý večer, dámy a pánové. Myslím si, že ještě já tak sleduju, co se děje v Británii s tou verzí Delta, který se dřív říkalo indická verze toho koronáče hnusného, tak jako je to takový divný, no ale pořád doufám, že z nejhoršího jsme venku, ale všiml jsem si, že budou trošku ještě jiný problémy. Zaujalo mě třeba, že společnost Apple vyzvala zaměstnance, aby se vrátili zpátky, a aspoň na 3 dny v týdnu a oni odpověděli, že to se teda nevrátí. A napsali takový dopis, o kterým říkají, že se nemá chápat jako petice, ale že se tak může chápat, že to je věc toho, kdo to dostane. A že se jim zaprvé zpátky nechce, protože mají pocit, že nebyli často, když chodili do práce, dobře vyslyšeni, dokonce, že byli často ignorováni a teď se cítí nepoměrně líp, taky jsou s rodinama, že to je lepší dokonce i pro ekologii, když nikam nebudou jezdit a taky pro diverzitu, čili pestrost, že se asi můžou scházet mezi sebou. A tak jsem si říkal, takový plat zaměstnance Apple je kolem medián, kolem 150-160 tisíc dolarů ročně. To je i na Ameriku dobrý plat, ale do práce už ne, ani na ty 3 dny v týdnu. Ostatní firmy to řeší podobně, některý teda jsou benevolentní a říkají, že zůstanou všichni doma, ale je tam důležitý ten pocit, jsem si všim. Pocit se stává ústřední jaksi motiv rozhodování, protože když nemají studenti dobrý pocit při přednášce, je to problém profesora. Jeho starost je, aby ty studenti měli dobrý pocit. Váš pocit určuje vaši sexuální orientaci, ne vaše fyziognomická výbava a podobně, ale pocit. A všechno stojí na pocitu. A nejdůležitější je, když máte pocit, že je něco pravda, tak je to pravda. A ten druhý ať drží hubu. A já mám pocit, že se to brzy podělá, že to takhle dál nepůjde.